Krásné odpoledne, vážení přátelé, doufám, že se uslyšíme, protože dneska je tady opravdu extrémní hluk, tak já zkusím jít někam mimo repráky, takže ještě jednou vám přeju krásný den, doufám, že se nerozbiju hubu bez hůlky, protože to tady ještě navíc šíleně klouže. Trošku jsem si vzpomněl na Izera, jak dával, jestli si pamatujete, jak výletil vždycky a dával ty popisy, jo, tak k tomu bych dost nerad jako sklouznul, jo, ale teď jsem si na něj úplně vzpomněl. Každopádně, přátelé, já to tady takhle obejdu, aspoň taky z toho něco budete mít. To si taky podíváte. Tak, teď se tady nacházím o hvězdu níže. To je jiný hotel a je taky moc pěkný, teda musím říct. Na rozdíl od nás tady mají kávovar. Ta káva tady to se nedá pít, to znamená, musíte zajít za číšníkem, dát mu bakšiša, aby vám tam dal pořádně silnou kávu, protože ta vřečka raní, ta vás neprobudí, jo. Tak. Přátelé, ještě navíc jsem si tady v okoral rozříz nohu, samozřejmě, to je klasika, to se mi stane vždycky. Vždycky si říkám, že se mi to nestane, že se vemu boty a pokaždý si je sundám a říznu se, no nic. Přátelé, jdeme na to. To, co mě teda absolutně nejvíc štve, tady ještě kávu samozřejmě, to, co mě teda jako nejvíc včera naštvalo, kvůli čemu se mi dost blbě usínalo, tak byl článek v Der Stürmer, mu říkám, Forum 24, oslavilo teďkon 2 roky působení, jo, Schaffer a spol. Víte dobře, what's a go, nemusím to tady nějak moc asi rozebírat, každopádně něco naprosto šíleného, tenhle ten plátek, ten mi jde teda. Ale včera mě dorazili totálně článek o Banderovi, to prostě dneska musím okomentovat. Adorace Bandery v přímém přenosu včera od redaktora David Svoboda, tímto vás nezdravím, protože jako s lidmi jako jste vy, já nechci mít nic společného, to je něco naprosto otřesného, co vy si prostě dovolíte. To se nedovolil nikdo nikdy. To byl článek o tom, jak vlastně teďko další reprák. Tak, počkejte chvilku. Tak, dobrý, teď už se uslyšíme. To byl normálně článek o tom, jak jak Bandera vlastně měl pravdu ve všem a jak je potřeba se mu omluvit, jo? Když to řeknu teda hodně jako ve zkratce. Každopádně tam dával historický kontext, úplně neskutečným způsobem to položil, že kdybych nečetl ty knihy všechny o těch zvěrstech, co tady banderovci páchali, volinský masakr a tak dále, těch bylo těch masakrů, přisluhovači v Babím Jaru, tak bych jim to snad i věřil, jako jo. Ale realita je taková, že Bandera byl a bude zločinec, vrah, kterého se báli Němci a proto ho zavřeli do pobočného tábora v Sachsenhausenu. Jo? Ne přímo v Sachsenhausenu, ale do pobočného tábora. A byl tam ve takzvaném fešáckém vězení. Jo? Samozřejmě dokumentace o tom, co tam dělal, tak tam moc není, ale dovedeme si to asi všichni dost živě představit, že tam nehrál golf, ne? A že to, co se tam dělo, tak to bylo úplně jako neskutečný a neuvěřitelný. Takže, přátelé, Bandera byl zločinec. UPA byli zločinci. Já vůbec nechápu, jak je vůbec možný, že to tady budeme adorovat. Drtivá většina těch přisluhovačů se podílela na všech těch masakrech skupin Einsatzgruppen v okupovaných území. Takže co to tady jako na nás zkoušíte, pane Svoboda? Masakrovali, chtěli čistou Ukrajinu, chtěli mít jenom čistou Ukrajinu, čistou rasu, jenom Ukrajinu. Neměli pořádně ani jazyk, ale nechtěli tam mít jiný národy, jako Čechy, Rusíny, chcete-li. Nechtěli tam Maďary, nechtěli tam Rumuny, nechtěli tam Rusy, nechtěli tam Poláky. Hlavně v oblasti Haliče, já vůbec nechápu, co dneska Poláci blbnou. Mají jako krátkou paměť nebo co. Teď už se to zase ta jejich vláda uvědomuje, protože před volbami tak sbírají body. Tak už zase tvrdí, jak to bylo doopravdy. Ale tady se nám lže úplně neskutečně. Já chci apelovat hlavně na vás mladší, co mě posloucháte. Už vás začíná být poměrně vysoké procento, já jsem za to rád, protože bych byl velmi rád, aby se tady to rozšiřovalo dál. Nemyslím jenom moje videa, ale myslím obecně povědomí o tom, co byli zač banderovci. To bylo něco strašného. Byli horší než SSáci.
Vemte si, že spousta příslušníků UPA byli v Travnikách cvičení jako takzvaní fachmani. To znamená pomocné oddíly SSáků pro koncentrační a vyhlazovací tábory. Treblinka, Sobibor, Majdanek, Chelmno, tam byli téměř výhradně jenom Ukrajinci. Občas tam byli Lotyši, Estonci a Litevci, ty dělali hlavně ty doprovodné oddíly ve vlacích, když vždycky vyklízeli nějaké ghetto, tak tam na to se nejvíc podíleli Litevci a Lotyši. Jo? Estonců bylo teda nejméně z nich, ale my tady teďko nebudeme všechny adorovat a budeme říkat, že to bylo jinak a že to je dobře, že se staví pomníky Banderovi. Podívejte se jenom, kolik pomníků se během této války, já nevím, mám říkat válka, no, konfliktu, války, říkejme tomu, jak chceme, ale to, co se děje na Ukrajině, tak to má přece nějaké kořeny. To nevzniklo jen tak samo od sebe. Jako, že si najedou prostě Rus řekne, je, tak já teď skočím na Ukrajinu, já chci mít další území. Nevěřím tomu, prostě tomu nevěřím. Jako dřív jsem byl takový trošku jako na vážkách, říkal jsem si tohleto, zastával jsem hodně neutrální názory, protože jsem se snažil tady v tom být co nejvíce objektivní. Ale čím více se vyskytuje těch článků štvavých, i proti nám, lidi je to i proti nám, lidi tam vraždili i nás. A jsem se teď vsteky vylil kafe. Já se omlouvám, přátelé, já tohle to prostě nedokážu říkat bez emocí, jo, protože mi to neuvěřitelně vytáčí. To, jak se tady manipuluje s fakty, to, jakým způsobem je nám tady vykládáno, že vlastně za to nakonec budeme moct my. To je přece úplně stejná idiocie, to omlouvání banderovců, který včera předvedl pan Svoboda v deníku Der Stürmer, tak to je úplně naprosto stejné, jako bychom teď začali říkat, no ale teď oni vlastně ty dozorci, ty SSáci, to byli dobrý kluci. Oni se jenom nechali svést na cestí a v podstatě nic neudělali. Teď tenkrát byly takový zákony. Já se začínám obávat toho, přátelé, že se budou rehabilitovat norimberské zákony. A spěje to k tomu všechno. Všechno to spěje k tomu, aby se začaly znovu obhajovat norimberské zákony. Počkejte, já se musím vyměnit tuto, že jak nemám hůlku, tak je to pro mě trošku složitější, no, už se mi začíná třepat ruka, pardon. Ah, dobrý. Jo, takže, co vy si o tom myslíte, jaký na to máte názor vy? Jsem zbytečně hysterický, mám na to jenom čistě subjektivní pohled a nebo to vidíte podobně jako já, přátelé? Napište mi to schválně do komentářů, protože já teda musím říct, že mě tohleto teda totálně dorazilo, jo. Já jsem si říkal, to prostě není jako možný, že takovýmhle způsobem nás tady teď budou oblbovat a budou nám říkat, že to vlastně všechno bylo jinak a že se to teď blbě vykládá. Jo, a taky tam napsal, že ti historici jsou strašně jako ovlivněný. Ahoj, ahoj. Ovlivněný komunistickým režimem a že to je hrozně jednostranný. Že na to nemůžeme mít takhle jednostranný pohled, protože oni se chtěli osvobodit od stalinismu. Takže když se teda budu chtít osvobodit od jedné genocidy, tak budu páchat jinou genocidu? To je taková řečnická otázka, přátelé, na závěr. Já vám přeju, ať máte krásný den, doufám, že tam budete mít sluný den. Dneska teda je to trošku úsměvné, je tady chladněji, je tady 35 stupňů ve stínu a fouká vítr teda dost, no. Takže vám posílám trošku sluníčka, přátelé, a napište mi, co si o tom myslíte vy. Moc mě to zajímá. Mějte se krásně, přátelé.